Reakce na smogové situace v hlavním městě se už stala politickým evergreenem. Každému je přitom jasné, že pokud by taková situace nastala, je potřebné něco dělat a také omezit. Magistrát hlavního města Prahy proto připravil návrh nového takzvaného regulačního řádu, kterým se snaží říct, jak k takovým situacím přistupovat a co dělat. Na stole byla řada nápadů. Jedno z nich bylo MHD zdarma, další bylo zákaz parkování mimo pražským vozidlům v ulicích města při té smogové situaci. Další z návrhů bylo zákaz vjezdu značek se sudým nebo lichým číslem podle toho, jaký je den. A všechny tyhle ty návrhy prošly nějakým vyhodnocením nákladů a dopadů. Mě tedy netěší, že do toho užšího výběru neprošel návrh na MHD zdarma, ale tento návrh v tom, řekněme, bodování nedostal dostatek bodů. Omezení vjezdu aut do Prahy s lichou nebo sudou poznávací značkou v případě smogové situace, jak to navrhuje návrh regulačního řádu, není žádnou novinkou, ale v rámci připomínkového řízení se proti němu postavila řada městských částí a opozičních zastupitelů. Ti kritizují především jeho nekoncepčnost. Pokud chceme řešit vůbec smogovou situaci, pokud chceme řešit dopravní situaci v hlavním městě, tak musíme dostavět vnější a vnitřní okruh, musíme mít záchytná parkoviště. A hlavně tady je problém, že je to tak doširoka a že se to týká i oblastí, kde třeba ten smog není na takové úrovni, že by se tam nemělo vyjíždět. To znamená, je to nekoncepční, je to široké, je to nediskutované s radnicemi a já se nedivím, že to radnice kritizují. Významnou roli v celé věci ovšem hraje i Český hydrometeorologický ústav, protože na základě jeho dat a informací k případnému vyhlášení smogové situace v Praze dochází. Praha je jeden z takových ostrovů poměrně velkého smogu, pokud ta smogová situace nastává. Nenastává tak úplně často, bývají to v řádu jednotek až několika málo desítek dnů v roce. Musím také připomenout, že ta smogová kritéria byla před asi 3 lety poněkud uvolněna. Není to pokaždé, kdy překročí hodnotu, dejme tomu 100 mikrogramů na metr krychlový, ale musí to být klouzavý průměr za 24 hodin. Čili to, než nastane, tak taková situace je prostě v řádu do 10-15 dnů za rok. Původním předpokladem bylo, že by nový regulační řád pro případnou smogovou situaci v Praze měl platit už od letošního února. Zatím je to ovšem jen představa, protože nejdřív ho musí schválit pražští zastupitelé. Ti ovšem reprezentují zájmy městských částí a tam tento návrh příliš velkou podporu zatím nemá. Milan Řepka, Televize Praha.